No a co pak to tady máme? To je zemědým lékařský. Léčivá bylina latinsky Fumaria officinalis. A na co je zemědým dobrý? Na co všechno se používá? Zemědým lékařský čistí krev, detoxikuje organismus a pomáhá v rekonvalescenci, zlepšuje srážlivost krve, pomáhá na migrény, vyrážky, chudokrevnost, hemeroidy a pomáhá také s akné nebo podporuje vylučování moči. Nesmí jej užívat těhotné a kojící ženy a malé děti. No a tady jsme se pomalu dostali k mým výsadbám. Jak vidíte, tak mi to zase velmi pěkně všechno pokrývá plevel, tu volnou půdu, ale jelikož se mi už podařilo posekat všechnu trávu a teď ji tam suším, tak si to už doufám příště zamulčuji a nebude se mi to dít tak často. Tak a tady vidíte, jak ty rostlinky vypadají. Jsou to cca 3 týdny staré rostlinky. Tady u téhle rostlinky vidíte, jak vypadají namrzlé listy. Ve většině případů ty rostliny namrzají právě třeba v krajích záhonů. A tenhle záhon byl opravdu úzký. Tady už vidíte kedlubny luny, jak vypadají, že už začínají tvořit pomalu ty bulvičky. Za nima potom jsou brokolice limba. Jsou asi největší, ty rostou asi nejrychleji. A tady vidíte můj niťový pórek. Tohle je pórek, který já prostě neumím předpěstovat. No a tady vidíte, jak já se nedokážu nikdy pořádně ubránit tomu, abych u toho natáčení nezačala plet, protože mě tam ten plevel docela irituje. No a tady vidíte kopry, takhle vypadají kopry z předpěstovaných sazenic. No a tady vzadu je sléz maurský. Se velmi těším, až bude mít ty krásné fialové květy. Kadeřávek, ten máme letos poprvé tady, ten, tak jsem velice zvědavá na jeho chuť. Zatím jsem neochutnala, zatím jim nechávám všechny listy, aby opravdu vydržely ty podmínky, ale teď už by mělo být celkem pěkně, takže už brzy jej ochutnáme a pak vám řeknu, jestli to stojí za to pěstovat. No a tady vidíte kedlubny, brokolice, limby, kopr a tak, jak jsem to všechno nasázela, že to opravdu přežilo. No a tady už vidíme další záhon, zase sléz maurský, plevel, nějaké ty brokolice, možná toto nebude brokolice, ale kapusta, toto si myslím, že bude kapusta verita. Vidíte, že už to má opravdu pěkný lopuchy, takže to všechno krásně přežilo. Tady tohle je brokolice Miranda, to je ta červená brokolice, to byly trošku menší sazeničky, a jde vidět, že jsou pořád menší, ale jsou silnější než byly. A tady je zase namrzlý lísteček. Takže u těch brkovitých rostlin to opravdu udělá takový úplně jako minimální škody. Vlastně ten jeden lísteček, to se nic nestane. Přiznávám se, že jsem vůbec nečekala, že budou takhle nízké teploty ještě, že budou opravdu tolik pod nulu. A když hlásili v některých krajích i minus 8, tak mě zatuhla krev v žilách, protože to už by možná nezvládly ani tady ty brkovité rostliny. A nebo by to zvládli, ale těžko říct, jak by na tom dneska byli. Takže tady ještě vidíte ty namrzlé lístečky a vidíte, že už i kedlubny blankit tvoří bulvu. No a tady na tom obrázku vidíme v popředí, to je růžičková kapusta. A ještě jeden záběr na kedlubny blankit, už taky dělají pomalu bulvu. Co to bohužel opravdu nezvládlo, ty naše minus 2, minus 3 stupně v Brně, tak je révavina. Takže stejně tak jako ve velkých vinicích, ani u nás nebudou hrozny. Některá jablíčka to zvládla, některá jablíčka trošku pomrzla a ještě tam byly i nějaké květy, takže úroda bude. Tady je naše rebarbora. Rebarbora se smí sbírat od poloviny dubna a vlastně až do konce 6. měsíce. Potom už by se sbírat neměla, protože se v ní tvoří pro člověka toxické látky a také jsou toxické listy.
Momentálně se díváte na levanduly, která takhle pěkně narašila, tak to mám narašené všechny levandule, mají takové krásné nové přírůstky a toto je mateří douška. A já jsem pro vás udělala naprosto speciální video o množení levandule a mateří doušky, takže si ho můžete u mě na kanále vyhledat. Má to takovýhle obrázek úvodní a můžete si se mnou něco zkusit přemnožit. No a já jsem se konečně dostala ke sklizni meduňky. Já meduňku sklízím několikrát za sezónu a vždycky se sklízí ty mladé vršky. Můžete sklízet samozřejmě i kvetoucí nať nebo jenom ty květy na dozdobení jídel, ale tady ty mladé vršky bez květů mají větší účinek. A úplně nejlepší je sbírat potom až v červnu a v červenci. Ale už samozřejmě si můžete teď nazbírat, pokud ji máte tak velkou jako já. A je nejlepší sbírat za slunného dne. Další rostlinkou, kterou jsem nenechala jen tak být na našem pozemku, je máta. Mátu máme na několika různých místech. Vůbec mi nevadí, že se bude rozrůstat, protože mátu opravdu miluji. Další rostlinkou, kterou opravdu miluju v nálevech, nebo nesprávně čajích, je mařílist balšámový. Teď to trošku vypadá, že je to trhám někde na nějakém volném prostranství, že je to nějaký plevel, ale plevel to není. Je to rostlina, kterou jsem tam záměrně musela vysadit, musela jsem si koupit sazenici. A nasadila jsem si mařílist takto do podrostu. No a tady vidíte, že v tom podrostu rostou další rostlinky, jako je rozrazil, jako je hřebříček, občas se tam objeví i nějaký jitrocel. A tamhle vzadu zase vidíte ten mařílist balšámový. Takže takhle já si vždycky nazbírám pár bylinek a pak si z nich připravím nějakou směs, kterou popijím. Samozřejmě těch rostlinek, které ty mrazy nezvládly, je trošku více. Tady vidíte, že ty mladé vrcholky, šalvie lékařské, to taky úplně nezvládly, nicméně šalvie poroste dál, jenom se ty výhonky odstřihnou. A tady už vidíte naše hrušky, když už zapadlo slunce. Doufám, že jdou trošku vidět. Je opravdu docela zajímavé, že máme jahody na třech místech v zahradě, a tím myslím velkoplodé jahody, ne ty měsíční nebo lesní. Ty velkoplodé jahody to na jednom místě vůbec nezvládly. Všechny květy jsou černé a dvě místa jsou naprosto v pořádku. A tady vidíte další výsadby. To je zelí. Červené zelí. Červené zelí je takové, nebo alespoň u nás bylo takové choulostivější k těm mrazům. Toto jsou sazenice, které jsou na pozemku vlastně přes týden zhruba, nebo skoro dva týdny. Vidíte, že každá sazenice to má trošku jinak. I tak to může vypadat list spálený od mrazu. No a tady toto je bílé zelí. A tady vidíte naše poslední výsadby a tady na tom malém záhonku, na malém políčku jsou vlastně kedlubny giganti a před nima jsou květáky, květák raný beta. A vidíte, že všechny sazenice jsou naprosto v pořádku a byly vysazovány právě v době, kdy bylo vysazováno i to zelí.
Takže to vypadá takhle. A taky to čeká na zamulčování. A co pak je to tady? To jsou dva pytle pro pěstování brambor. A já chci letos takto zkusit pěstovat batáty. A je to samozřejmě zryto i všude okolo, takže bych dala batáty i potom dolů do volné půdy. A uvidíme. A ještě poslední záběr na prosluněný kedlubnový záhon a my jedeme domů, kde si upečeme tu rebarborovou buchtu, kterou vy už jste ale teďka viděli tady v tom videu a těším se na vás zase příště.